Končit. Pozor. Vyrovnat. Vyrovnat. Už to dobré. Tak, první nos, duch, proč to mě jednodušší máme za sebou. Je nás tady příjemnější stejně nejvíc jako včera, je dobře. Chci zeptám, byl by mi první nec větší problém? Nemokří, je nemokří. Mě dobudil já. Přebudíčke. No, mám dvě předem. Mě dvě. Já se pokládám, že jinak to probělo pořád. Za chvilku se dostaneme k tomu podstatnému, co nás tady čeká. Předtím bych chtěl ještě přivítat Patra Nového, který momentálně přítom zrcitelného nejvyššího zástupce svazu. Místo starostu. A rád bych mu přidal slovo na tomu kurzu. Jelikož bratr starosta je právě ještě na cestě, tak opravdu jsem ten nejvyšší představitel. Tak to prostě je. Já vás vítám tady ve Frišťáku, jsem strašně rád, že jste se sešli v takovém velikánském a vojenském studiu. Časí nám sice dnes nepřeje, ale vidím, že to nadšení je veliké, takže určitě to všechno krásně zvládnete. Díval jsem se ráno na internetovou mapu, zatímco je to sluníčko, co se nebojí. Nezvolte si tady vás v Hostinských horách, když právě o tom medvědovi se nepotřídili, jo, takže... Škoda! Já jsem se chtěl povolit. No, on zjistil, že je tady lobinov závod, tak půjde. Každý se držte a bojujte. Děkuji. Na sebe, do zemce. Tak, nebudem to teďka zbytečně natahovat i takto na hlavu. Tak každou skupinku hned po nástupu. Bezprostředně po nástupu. Každá skupinka tak bude ve své kategorii. Se bude hlásit tady na nástupníku ještě v krojích a to následovně. Třetí kategorie je kumě. Druhá kategorie je kumě. A první kategorie je kumr holíka. Ten nemá barev, takže nevím, jak bude hodnotit kurovou disciplínu, ale... Mů tohle promíneme. Ano? No, já tím to upozorním toho, kdo má můj barev, aby se přiznal co nejdřív. To je to polehčující okolnost. No, tak jestli máte jeho barev, tak můžete ještě i přebudování, potom to nemá smysl. Jak si ho pozná na budování? Takže to je jedna věc. Takže bez toho se po nás předsedový rozkol, tentokrát to bude bez dále, to nekomplikujeme, takže to bude hlásit přesně po těch kategoriích, jak jsem říkal. Třetí kategorie je u mě, druhá Terza a Klaus, první kategorie je mrholík, jo, proběhne první disciplína nebo druhá disciplína a to hodnocení toho krojového pořádku. Další věc. U kuchyně jsou pytle na odpadky, jo, ty pytle, zatahovací pytle. Každá skupinka jeden ten pytel sebou vezme, pokud nemá vlastně, si ho sebou vezme, jo. Třetí věc, než vyrazím, se si v terénu zazučím, které se za chvilku rozvíte. Máme tady sločnu fotografku, zvedne ruku. Zvedne se celá, výborně. Zhruba v těch místech bude. Jo, no to učím nějak dlouho. Ten kolik. Sakra začíná pršet. To byla ta sluchka. A tam ho? A vy jste na záchod. Hele, už mu ho nikdo neukradl. Ale já mám...
Tam jsou naši malí skauti. Že? Jepi! Usměv do kamery! Náš velký vůdce má nějakých 1,20 m. A dohodil. Jo. Dej to dolů, jak koukám. A plynule, málo a plynule. To skrál ty. Počkej. Dej. To skrál ty. Ne. Ty no tak jako si to už nikdy, to už teďka nenakrájíme. Jeden. To si povím, to si to měl hezky to. Tak to je jasný. Ale jo, jasně, no. Tak teď tu druhou tyčku. Výborně jste to udělali. No. Fájo, error! Teď tu druhou tyčku a to zlomilo. Z druhé strany. To moje. Ne, moje. No tak moje bylo větší. Nemáš ty to tvoje. Tady. Kde? Tam ty velké. Tuhle! Ej, kolik jich máme tam ale a ta nám říká, že je to dobrý. A to píká, píká. To je každému jedno. Pájo, tohle zkrátíme, ne? Tak tam nejde. Ne, zeptej se Atany. A běžeš k tomu? Nebo si to zvolnit? To stačí! Nesekej to, Martine! Tak jsi... velký? Jo, a ten už jo. No, tak vidíš, Marťo. A můžu už začít, počkej, Pájo, a co z toho bude? A teď to ještě se musí tady. Aha, uchytka. Zase zaháknout. Trošku. Počkej, bacha, co to, aby se zvědělo, ale bacha. Bacha, ty dolo. My to tam nedáme. Jenom když, než se na to přišli. Udělám takhle kudy. A oni na to přišli sami, člověče. Hej, Pájo, můžu? Udělám to. Ty ne, ještě tam není ve vstanu. Vypni to už, Pájo, dělaj, já jsem tohle. Pájo, vypni to. Teď ten stan byste měli nějak dát na nějakou... Vodu. Bacha, to mine. Potřebujeme 2,5 litru. Vši dobrýka. Já vím, to je na schvál. Co to máš ještě dobrýho? Gulášovku. Že to by dopadlo špatně. Ještě jednou a do třetí. Já vím, no, sadě, no, ale takhle ti ohořej řasy a to a budeš vypadat jak zombie. Ještě tady je. To fotíš? Toč.